Seta tour. Nebo spíš bych řekl room tour, protože jsem ukázal úplně celý pokoj, ale tak to je úplně jedno. A ještě před začátkem můžete dát like, můžete mi dát odběr, protože už za chvilku máme 100 odběratelů, za což jsem mega rád. A za 250 odběrů se řeklo, že se udělá soutěž o 300 koupejsejvku, takže určitě dejte odběr, dejte like a čau a užijte si s room tour. Takže setup tour. Mám tady very good klávesnici a very good myš. Mám tady very good podložku, sluchátka a jeden monitor, druhý monitor a tady mám můj mikrofon. Very good setup. Tady mám nějaký pití, nějaký sešity. Rubiková kostka, kterou umím složit. Potom nejdůležitější věc z celého setupu, co tady je. Kámo, kapesník, ty vole. Flaška a tady je ještě tahle lampa. Tady je, jo vlastně počkat, setup tour nebo room tour, to je vlastně jedno, ne? Tady mám tašku do školy, tam. Tady mám oblečení, mám tady postel. Je dobrá, dobře se na ní spí. Je dobrá. A tady mám kábly. A tady mám komp. Všecko budete mít v popisku. Úplně všechny komponenty a všechny tyhle věci, co mám na stole. A to je, kámo, asi všecko, ty vole, točím. 1,5 minuty a už jsem prošel celý pokoj. Co tady ještě, co ještě chcete vidět? Ještě jsem zapomněl. Tady mám hodiny. Jsou nejvíc potřebný hodiny. Teďka se jdem podívat do mého šupíku. Tady mám, kámo, peníze, jsem miliardář. Tady mám, kámo, nějakou Maxi Pacific hru. A nějaký starý tablet a obal nebo tohle od mobilu. A tady mám knížky, které nikdy nečtu. Budík, který nepoužívám, protože mám budík na mobilu. Lampičku a ledky, které jsou na posteli. Nejdůležitější část mojího pokoje je tahle věc. Na tom se tak dobře sedí, že to je nejlepší, tahle věc. Tady mám Good Gaming Chair za 15 litrů. Je trochu zadrobená. A asi všecko, já už nevím. Tohle bude asi všechno, no, tak já už jsem vám tady ukázal všechno, co tady mám. Jeden monitor 144 Hz, druhý monitor 60 Hz. A to je všechno. Tady mám nejlepší hru. Fornite. Kecám, tohle nejlepší hra. Minecraft. Tady dejte odběr, ať máme už 100 odběratelů. Dejte like a cestu.